Dobré odpoledne, tohleto je čerstvý obchod na SPY. Ukážu vám celý průběh obchodu, který zpočátku hrozil ztrátou a je tam krásně vidět, jak počítám rizika, protože počítání rizika je základ tradingu. Já bych to asi 40krát potrhnul, kdyby to tam šlo, tak asi by tam nevyšel ani papír, ale tohleto je vlastně proč na tom trhu ten trader může být úspěšný. Takže pojďme se na to podívat. 27.1.2021 dívám se první úplně na obchod na NVDAčko a sleduji, jestli bych těsně před otevřením trhu mohl mít zisk na tomto trhu. V zápětí bude vidět, jak jsem se orientoval na trhu SPY nebo SPX, to už záleží na vás, a jak jsem ho postoval na Telegram a jak to bylo vlastně všechno v reálném čase. Máme 27.1. je tady trh 15.26 NVDA. Já si tady vlastně nastavuji různé úrovně, které bych chtěl dosáhnout, protože NVDAčko u high včerejšího dne může to být podle zkušeností buď větší long, anebo odraz do shortu. Já to nevím předem, ale mít tu přípravu udělanou a nachystanou je velmi důležitý, protože potom mě nic nepřekvapí. Takže NVDAčko, i když jsem ho nakonec neobchodoval, ale to vím až teď, jsem si nastavil na tuto expiraci zhruba kolku 250, počítám, že bych tam mohl nějakých 5-6 kontraktů zobchodovat, ještě nevím, podle toho, jaký bude zájem o trh NVDA, a protože máme po FOMC, dávám si velký pacha. Tak máme 15.27, já to střihnu, teď za 2 minuty 15.29, 15.30 začínáme obchodovat a dívám se na trh NVDA a sledujte, jak sleduju já trh, abyste věděli, kdy vlastně mohu provést obchod. Čili trh se rozběhl nahoru a já jsem nachystaný obchodovat tento trh s 5 kontrakty, no, dal bych tam asi míň, jestli bych šel do longu, protože dávám teďka, jsem více konzervativní, protože trhy jsou výše, více volatilní a to není nikdy dobře pro účet, takže máme období, který, když jsou ty trhy volatilní, tak máme menší, nebo takhle, šance na zisk je velká, ale ten zisk je více odpracovaný, takže já se mohu rozhodnout, jestli obchodovat tohle nebo ne. Tady na tomto trhu já se ještě dívám na SPX, ale dám tam potom spajko, který je lepší, co se týká zřízení rizika. Jo, tady ještě sleduju, že bych mohl snížit ty počty kontraktů. Já si nastavuju všude alerty, kdyby to NVDAčko přece jenom vyrostlo. A spíš, když je to takový čopový, tak jediný trh, který se drží právě na překonání maxim, je právě trh SP500, takže já se potom nakonec rozhodnu pro to spajko. Tak tady si dám spajko, protože jo, tady vidíte, že trh je začal gapem do longu a je u logické úrovně, kde já si naznačím ten pohyb, který budu sledovat. Já nikdy nevím, jestli to bude přímo průraz, nebo ten průraz bude složitější. Já jenom nastavuju riziko. Mám vlastně dva programy, jednak v Telegramu, to přímo ukazuju v reálném čase pro obchody více konzervativní, to znamená, si třeba počkám ještě na více potvrzení do toho longu. U sebe na trhu, nebo u sebe jsem více agresivní a budu kupovat více, nebo udělám více kontraktní obchod a jsem tady schopen akceptovat větší debet, ale pozor, není to o nic víc riskovější, než je vlastně účet v EOT3, jenom si počítám procento z rizika. Tak, překračujeme můj sledovaný kanál, kupuju za 405
dolarů na jeden kontrakt, ale pozor, pouze u sebe na účtu, u trhu vlastně nebo u toho konzervativního EOT3 jsem ještě nekoupil, tam potřebuji více potvrzení, jak jsem o tom mluvil. Tak trh jde proti mně, nicméně tady bude krásná ukázka toho, jak se chovám, když mi hrozí ztráta. Bylo to hodně na to dotazů z minulých videí, kdy jsem prezentoval v podstatě zisky a tohleto je důležitý video o tom, jak se chovat, když mě hrozí vlastně ztráta. Já se mohu rozhodnout hnedka vyprodat případně ten účet nebo ty otevřený obchody rovnou a čekat na další obchod, nebo mohu zvolit cestu postupného vyprodávání, pokud si zvolím v podstatě, nebo pokud znám ten trh, jak se chová při určitých úrovních. Čili mám 6 kontraktů, vím, že ten trh jde proti mně, snižuji alokaci případně v trhu. Ten trh šel teďka mě celkem šel nízko, čili mám minus 150 dolarů, připomínám, je to na větší účet, čili ta rizikovost je tam podobná jako v tom EOT. V tom EOT bych teďka už vystoupil a tady bych vlastně použil trošku jinou strategii. A pro mě je jediné si nastavit ty výchozí supporty, kde ten trh může akceptovat nebo podle kterých se budu řídit. Tak, trh je 150 dolarů v realizovaném profit, debetu a 150 dolarů nerealizovaný. Nastavím si takzvaný alamobot, pod který bych musel prodat všechno a přijal bych ztrátu nějakých 300-400 dolarů, který se rovná zhruba procentuálně. Mě to vlastně nějak nezasáhne, protože jsem zvyklý na zisky 400 až 1000 dolarů do plusu, takže žádný problém. Tím pádem bych tenhle debet měl placený z minulých zisků. Určím si ten bod a tím pádem vidím, že ten trh se odráží, nebo zatím respektuje tento bod a pokud ho bude respektovat dál, tak budu cílit na break-even. A na break-even proto, protože ten trh nebudu spekulovat už na zisk, ale na ochranu kapitálu. Přepnu se z risk-on na risk-off. A to tak, aby případný debet byl co nejmenší. Připomínám, že v EOT3 nejsem ještě v pozici a nejsem vůbec nastaven. Nicméně dávám vědět, že budu kontrolovat stejný strike a budu sledovat, jestli se dostane nad high, tohle to máte v reálném čase. Tady vidím, že se dostává nad high, čili to je velmi pozitivní pro všechny mé pozice, i ty debetní. A zhruba kolem 400, což byl ten původní, budu zhruba nakupovat konzervativně v EOT 3 a tady budu se dívat, že pokud půjde, tak kolem zhruba 450 to prodám za break-even nebo nějaký menší debet. Vůbec mě nezajímá, jestli skončím v plusu nebo v minusu, přepínám se do ochrany kapitálu. To je velmi, velmi důležité takto uvažovat, protože někdy tradera přemůže ta chamtivost a někdy ho to vlastně dostane na tu temnou stranu tradingu a potom je to znát. Tak, blížíme se 400, čili na úroveň bod a i kdybych tady prodal, tak mám pouze 150 dolarů debet, ale trh vyráží nahoru, já zároveň dávám vědět do EOT3, že nastupuju s dvěma kontrakty do longu. Tady to je jedno, tady je to vidět, vzal mi to za 400, nebo myslím si, že je o kousíček lepší. A v EOT budu vyprodávat, protože jsem tam dal dva kontrakty, tak budu vyprodávat klasicky jeden v zisku a druhý budu čekat v lepším zisku, nebo pokud to takhle jde. A tady jsem už plusu. Čili tady už čekám jenom, abych jsem se dostal nějak kolem 440-450, abych mohl jít na break-even u sebe na více kontraktním obchodě. Tak, čekám, tady už začínám spekulovat na prodej a 450 zadávám obchod pro
pro ten break-even. Jo, tady jsem ještě byl vidět, že jsem netrefil ten Transmit, takže tam jsem vzal nějakých 31 dolarů debetu, takže tam jsem se jenom sekl. Ale vidíte, že takhle udržovat je vlastně debetní, jsem 31 dolarů na více kontraktních obchodech. Zajistil jsem si účet a mezi tím se podívám, jak dopadl obchod na telegramovém účtu, tedy ten, co máte přímo v Telegramu v reálném čase, a sleduji, jestli se dostane ještě výš, protože ten trh je samozřejmě volatilní, tak tam volím taky bezpečnou strategii a volím právě zisky. Tady třeba vidím a na pozadí právě prodávám ty obchody v EOT a sleduji, že právě se teďka zastavuje ten trh, takže jsem vyprodal tady v těch časech a tady v EOT 3, teda konzervativní způsob, jsem 87 dolarů v plusu. Čili vidíte, že tady převážel konzervativní způsob, ten více agresivní mě dal do malého debetu, celkově tedy 56 dolarů, což je 1200 korun, takže dobrý na večeři s vínem. Takhle se to dělá, ať se daří.